svět. Moře hoří. Nafta zžírá jeho útroby. Po hladině plouží se zbytek mrtvoly. Neboj se. Je to jen květ. Nezhynulé vrstvy lidstva. Ožralé prase chčije do kanálu a já lížu se ti v análu. Ty topíš se v odpadkách a hníje ti čůrák. Tam někde v horách. Poledne po probdělé noci péřoví ptáci zastě znásilňují. Kopy, žumpy, vrstvy, patlanice, matlanice, smetí dámy, dorty, poser si na sersi, ožralé prase chčije do kanálu a já lížu se ti v análu. Zvratky, chcánky, ožratky, vajgle. Šukej, lízej, mrdej, je nemocnej. Mňadra jí bezvládně visela až k pasu. Plíce, jen tvé plíce, jejich obsah vyškrábnou černé lžíce. Lopata v mozku. Ty má atmosféro strachu. Já šlehnu si trochu tvého prachu. To ty nervy mě zas vyhnaly do herny. Hraju maty, v hlavě mi drnčí lopaty. Tebe nechal jsem samotnou doma, zapomeneš na mě a já budu sám v hrobě. Úsměv na rtech. S hlavou tupě zavěšenou u stropu. Trsám v prostřed místnosti. Ponuré světlo brněnského pajzlu se mi odráží výstřihu. Hraje nějaký těžký androuš. A já zapomínám na civilizační rozkoš. Chlastám pivo a do držky hážu další panáky. Snad pak prasknu i tvou podprdu. S přikrytím noci pak chčiju tvé fakulty a směju se novému fenoménu Brna, jak uctít penis pod joštou. Průzračný. Teplo její duše bylo bez ostychu na chvíli v dlani mé. Křišťálův skrytý penis v noci. V bílízkosti opuchl a pak píchal až do rána. Pronikal hloub a hloub, otíral se o stěny, na chvíli uvízl, chmíří vagíny zvlhlo. Zmatené rozechvění a vše kolem puklo. Pohádka. Růžoví pitoreskní motýlci poletují u mých ňader. Vlastně jsem se znášela jen nezdatelně. Cítila jsem pobouření, náznak fialového spektra. Budu tě hřát, hřát jak rozpálená popelnice z ulice. Prázdno tvojí duše skapalnělo a pak se probralo. Růžová snad sedla na tvá víčka. Sněhurko pupkáčů, dnes nebudeš spát. Bíle jsou zelené, něžně poslintávají slečnu toaletu. S vratkama. Já jsem plakal, avšak mé slzy byly rozptýleny. Na její mysl jsem se pokusil zaútočit pravěkým penisem. Bolest jí to vlastně nepřineslo. Orgasmus na útěku. Mnu si oči a v šeru místnosti stojí můj ex. V ruce má svůj penis. Upadl mu totiž. Již není součástí jeho těla. Neboj, Leni, neboj, to je v pohodě. Já si ho zpět přišiju. A opravdu, Dušan bere jehlu a niť a přišívá si svůj penis zpět ke koulím. Koulí se koulí z kopce dolů. Velká sněhová koule.
Koulí se koulí a nikdo ji nezastaví. Na ní, jest nyní, má chuť na sex, kterou jsem ztratila. Koulí má vagína a mě zbyl jen krvavý rozkrok. Když rostou ti muchomurky z uší, tak tvá žena si pod stolem přirození suší. A pak, aby mohla znovu vstát, musí políbit lodičku cizí princezně. Ta však je drsná, nechce s tebou spát. Já mám o ní péči a ona je jedinou královnou na poslední leči. Říká mi, to nedělej, jen tak si tady čtu. Znášející se chmýří uprostřed šaliny. V oranžovém opojení dostat se do vagíny. Tvůj lehký dech žlutý, tvůj nadšený poštěváček růžový. A chmýří ti šepluje vzduchem nakonec, tam, kde sedí bezdomovec. Ten zmateně pojme ho do úst svých a prdne si jen tak. Niky, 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 jdeš pouští, jdeš dlouho již. Niky, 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 oáza lačných pánů je blízko. Niky, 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 ty však užíváš si každé zrnko písku. Niky, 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 ty víš, kde jen podstata těla je. Niky, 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 závrek z každé noci chceš mít. Niky, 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 pevné skály se drž, když je s tebou. Niky, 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 ať neodletíš dolů, kam chceš, Nikol. Když z mraků, kachličky prší, tak tvá babička se na záchodě krčí. A když z mraků, dolů na zem kachličky prší, tak Nikol se na tobě krčí. Když z mraků, na střechy domů kachličky prší, tak Pet květy z papíru krčí. David a Klára. Klára, byla jsem opilá, důvěřovala jsem ti. Nevím, co jsem si myslela, když jsem s tebou jela tágem domů. David, byla jsi opilá, celý večer si se po mně plazila. Nakonec si chtěla ke mně domů. Klára, bylo mi zle, mé zvratky v koši. Chtěla jsem spát, otočila jsem se zády. Davide, přestaň. David. Řekla, Davide, přestaň. A já stejně jsem jí ho tam šoupnul ze zadu. Chtěla to celý večer, tak proč by to nechtěla teď? Po 5 dětech a furt seš sama. Po 30 letech manželství a furt seš sama. On hlavou rodiny ve společnosti tváří se být. Ty však potají musíš být krkem, který otáčí s ní. Na všechny rozhodnutí stejně seš sama. Lízal mi moji díru a v uších mi zněly tóny klavíru. Zněly mi tóny klavíru. Do pěny piva nakreslila piču. Ochutnej tu bílou slast. Něco nakonec? Pocity. Bolí mě, když rostou mi chlupy, kéž by byly to muchomůrky. Veruška vlezla mi do micky, polechtala tvou spermii, ta pak umřela, nebylo z toho dítě. Děkuji.